Vysokomlýnského půlmaratonu se zúčastnilo téměř 300 běžců. Když se běžci a běžkyně sešli v neděli 24. března v amfiteátru M klubu, ve vzduchu visel vzrušený šum a napětí. Bylo mezi nimi mnoho nováčků, kteří měli za sebou měsíce tvrdého tréninku, ale i zkušených běžců, kteří se vraceli, aby překonali své osobní rekordy. Závod, který tradičně uspořádal spolek Dobroběh Vysoké Mýto, se konal již po osmé. My to vlastně všechno děláme proto, jak to vždycky rád říkám, protože ten sport máme rádi. A všechny peníze, které nám přijdou ze startovního od sponzoru a my neutratíme tady za ten proces toho půlmaratonu, tak jdou zase do Dobroběhu a zase prostě na ty dobročinné účely. Ta Eva Papoušková vždycky najde nějakého respondenta nebo rodiče nějakého dítěte nemocného, který můžeme pomoct. Takže ano, ten Dobroběh v tomhle tom pořád, ať už je to Dobroběh na Vinicích nebo tenhle ten půlmaraton, tak prostě vlastně bdí nad tím, že ty peníze jdou dobrým směrem. Téměř 300 běžců se vydalo na trať se startovním výstřelem, o který se postaral místostarosta Vysokého Mýta Jan Lipavský. Letošní ročník závodu přinesl zásadní změnu tratě. Z důvodu výstavby 35, na co všichni se těšíme nebo čekáme, se běží nová trať a doufáme, že už taková zůstane navždy. Takže neběží se do Cerekvice přes ten náročný kopec pekla, ale běží se do Tisový, od čeho si hrozně slibujeme, že ta Tisová se velice jako vstřícně k tomu postavila, k tomu půlmaratonu. Spousta lidí z té Tisové běží. Je tam dokonce takový běžecký klub, vede ho Bohumil Jirout a zblbnul tam půlkou sazenstva tý Tisový. Je tam krásný okruh tou Tisovou. Zatímco účastníci se vrhali vpřed, diváci je povzbuzovali z každého koutu trati. Jejich vřelé fandění a potlesk doprovázel běžce po celou dobu, dodávající jim energii a motivaci. První v cíli byl s novým traťovým rekordem 1 hodina 14.47 zkušený závodník Drahomír Randa. Z žen byla nejlepší Šárka Kulhavá, která tentokrát zvládla uběhnout více než 21 km dlouhý závod v čase hodina 27.43. Vyhlášeni byli také král a královna půlmaratonu, tedy nejlepší závodníci z Vysokého Mýta. Těmi se stali s časem hodina 20.29 Marek Zich a hodina 46.03 Martina Mlejnková. Ať už byli běžci na čele závodu nebo na konci, všichni jistě opustili trať s pocitem hrdosti a úcty k sobě i k ostatním.